Ahoj, já vás zdravím u dalšího videa a než asi to bude taky vlog zase, ty máte rádi, jsem se všimla docela. A jenom vám chci říct, že dneska u mamky brácha maloval, takže tam je prostě bordel všechno, takže od rána se tam uklízí to. Teď jsem odsaď musela odejít, dát si sprchu, rychle zbalit Ondru, že jsem to ještě neměla a vezu ho na tábor do Volině, na Forcamp, Playcamp. A vlastně to balení se můžete podívat u Ondry na kanálu na Kylo Ren. Takže natočím vám cestu a když tak, jak to tam vypadá, jestli to tam půjde natočit nebo tak. A mě Ondrášek odjíždí na celý týden pryč, já tady budu sama. Já tu budu sama, mě se bude stejskat, Ondrášku, pojď se mi rozloučit. Miláčku. Musíš mi volat, jo? No, tak se rozluč taky s... Tak ahoj. Mějte se tu. Krásně, viď? A za týden se vlastně Ondrášky uvidíme, pak bychom mohli udělat stream a Ondra vám bude třeba vyprávět. No tak jo, takže mi rychle a jedem. Na chvilku vyzvednu babičku, ta jde s námi, tak zatím. Zatím. Já vím, že pak ty videa jsou zatím a takže a tak, ale vy už mě znáte. Takže jedem. Tak čekáme na babičku a jedem. Kde ta jeba už jde? To je blbý světlo, asi sluníčko. Ahoj. Čau, babička vzala pití, super. Já to nevím, kam to dá. To nevím, babi, kam to nadveb, že ta taška je tak narvaná, že... Babi. Ponese v ruce. Tak ty cirku si s tím hned. Tak nám malinko zapršelo, to je dobře, aby se to schladilo. A tady budeme čekat půl hodiny na semaforek. Nesnáším v létě rozkopané ty města. Šílený. Pojedeme 2 hodiny. Hnus. Tak a my máme docela čas, tak jsem se rozhodla, že vás a nás vezmu ještě na krátký výlet, ale nezastavujeme, máme zpoždění, takže už určitě tušíte kam. Takže projedeme to a jestli, kolik je hodin? 3:30, no, mají tam být mezi 4:00 a 5:00. Krásný čas, takže si dáme, když tak limču, jestli bude hospodě odevřený. Takže dovnitř nepůjdem, jenom vám takhle rychle ukážu. Tady je, jak se propadnu do západního Německa a jenom vám chci ukázat, že tam mi někdo stojí na rezervě. Nějaký motorky, jako jo. Jsou docela si dovolili dost. Jako, že tohle to je moje a on mi sem klidně jako někdo vlítnul. Jo, si dovolili dost. No a jako dneska asi Janes tu něco děje. Je tu dost lidí teda. No a tamhle je taky areál a tam je taková ta postel tý báby a nějaký kraviny. Takže... Ale ještě ti benzína. No, ti říkám, že to auto je nějaký novno. Takže jsme v Hošticích a jenom to takhle projedu s váma a dáme si tam v té první hospodě. Tam jak Miluna měla okna, tak si tam asi dáme limču, ale je tam strašně aut všude. Co tady je lidí? Hned to uvidíte, ten barák. To asi neuvidíte. Tadyhle vidíte jelena, jak kreslil ten. To by asi jako bychom museli vystoupit, ale tady je strašně lidí všude. Jdem do té hospody. Ono asi to sluníčko je. Blbě. Promiň. A jde kravička na baráku. Taky nic moc, co běžte? Já nevím, dovnitř nebo ven? Nesadneme se asi ven. To tady je plná zahrádka lidí, takže jsme si dali jenom limču a jedeme zase dál. Jedu odezdat Ondráška do cizích rukou. A tady jsou takhle na takových dřevech ty hlášky třeba
Nechal si to pivo osolit dítěnovi. Nebo... dáme to na, na kameru. Jako můj nebo štíkalo. Chceš udělat jako můj nebo štíkalo. Bylo to tam vidět. Tak ještě jednou, babička. Jako můj nebo štíkalo. A zase králík ani pindě to nežere. Já bych si na to nevčí vyprdil. Myslím, že to není copyright. Jsem se rozhodla ještě, že se sem projdu. Tak, jak je to slunce, tak nevím teda, jestli to vidíte, toho jelena. Tadyhle za těma tujema je ten, hned to bylo jakoby národní výbor, nebo tak se tam projdem. Takhle je ta náves. Tam bydlel pan jakoby Škopek a konopníci. Tamhle bydlela opravdu paní Konopníková, tenkrát jsme tam byli. Když to takhle uvidíte, tak to byl ta radnice, jakoby. Teď nevím jistě, ale myslím, že to byl tenhle barák. Ten jeden. Náves Michala Tučného. Nevím, prostě tady. Tamhle takhle. Tady je ta, to návěsičko, kde se vždycky zbíhaly ty babky. Já jdu zpátky. A tam, jak jsme byli, jak bylo to rezervé Evík, tak tam je vlastně... tam je vlastně rančimo na pláničky. Vstupní 25 korun. Také tam můžete vidět taky ty z toho filmu ty. Tak jsem vás vzala na takovou malinkou, rychlou procházku po Hošticích. Abyste, když jsme jeli kolem a měli jsme čas, tak jsme si chviličku zastavili, abyste taky něco viděli. Tak. Nevím, jestli bych tu chtěla bydlet, když je tady furt takhle plno lidí. Ale... jo. No, tak jo, takže my to dopijeme a jedeme do té Volině. To už je tady kousíček, a nevím, 3 kilometry. A tam už dám toho Ondráška. Tam sedí Ondrášek s babičkou, jestli uvidíte. Asi ho nevidíte, co? Fuj, teď nás chytli policajti, jo, naštěstí jsem měla všechno v pořádku. Ale jako bylo to nepříjemné. Tak a jsme tady. Tak tady bude Ondrášek trávit týden. No. Viď? Jo. No tak. A vy nadej. Papa, co ti to líbí? Hoj. Ne, fakt jsem vůbec tajský. Tak, on dělá seké ubytovaný a my jedeme s babičkou domů. Horko jak prase. Takže to byl takový vlog, jak Ondrášek jel na tábor. Moc jste toho asi zase neviděli. No. A když řídím, tak nemůžu natáčet. Tak jo, tak čau. Máme jídlo.